Lepší jak ty náramky. Ale co je? Offline. Jo, jo. Co je? Kouho to hluď, se hluď opusti, vole. Jo, slyším. To nedotrneš, kámo. Ty jsi mi to ukazoval. Protože jednou tam jednou to, jednou jsem to jednou toho. Víceš? Ani pojďte už, ale pojďte! Peťo, běhni tam a zavři tam tu tránku. Pravá strana, pravá!
Ajzi! Pojď na výtka někdo! Pojď bez Tifery! Proti jeden! 19, volná! Pojďte ven, pojďte ven! Pojď ven, Majo! Pojď ale Veselka, pojď! Podrž si to Honzo potom, tím druhým. Necouvejte tolik! Ze zadu půjdou! Dobře, Hadre, pojďte ven!
Pojďte, dobíháme!
Kamel kope. Jdeš na motrik. Marit, Marit, podražené, jo? Rozeber to, hej! Podražené, jeden! Ne, Marit, zajistí to. Jdeme na svý, jdeme na svý, pojďte, pojďte! Dobrý den, ahoj. Dobrý den, vždycky můžeme tak. Vytáží to! Ajzik, nebaví tě to? A teď to řekni. Na opravdu někoho jinýho. No tady máš, Marit, tam se ho rozeberte. Hej! Myslím, Kamile, ale. Dobrý pohyb, dobře, pojď. Sám, už ho mali. Dobrý. Nebo no, tak. Pojďte s Fursima. Mluvíme. Pojď si k němu blíž, Martine. Česlo? Veš! Škoda, nevadí. Tady máte, oni nám to nepodají. Máš ruce. Pojď. Dobře, Bobo, pojď, řekni si to! Hej, vedlejko, ne! Mluvíme, hej, rozeberte to tady! Sedm volná, zase! Máte to zas daleko! Pojď, Marit. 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 Láďa starý tam jde na střechu a ty, mladej, tady stojíš. Co já pro vás neudělám tady? Děkuji, Láďo. Pojď, Bola! No, vepřový. Jo, to bych si dal pečený vepřový. Pojďte ven! Zkus to přikrejt. Ještě toč! Proti! Pojďte ven! Musíme ho udržet! Dobře, zkusili, pojďte! Zvědeš pro pití. Ne, něco v peci.
A dej mi to na listek, na listek mi to dej. Řekni na můj listek. No, jasně. Dík. No, třeba. Ono mu to nevyšlo na kroku přesně. Pojďte hrát! Pojď ještě, pojď. Jenom tělo, jenom tělo, tam dej! Dobře. Pojď, hrajde. Pojďte blíž tady! Oni ho ještě tam tež. Pořád! Nebo no. Pojď! Nejsme to já! Ano, o chviličku pozdíš. Jo, dík. Jsi z muziaky. Je nabídka, ty to nikdo nechcete. Můžeš, no. Hodíme, myslím to, hodíme, myslím to. Kuso! Nesmíme to ztratit hned, kuci, tak si to zkus pro sebe. Martine, pojď. Pojď zpátky. Kidu, podrž to. Jo, dík. Dobře, kuci, pojďte, milé, dobře, pojďte, pojďte. Pojďte s ním! Pojďte! Pojďte, zlepšíme to ještě, pojďte! Hej, Martina, komu zvolal? Ještě další! Pašeko, jo. Čelánky, zadáme! Ježíc, Marian! Dobře, Bobo! Pojďte hrát!
Pojď, Feri, pojď, nebojte, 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 pojď, nebojte,
Pojďte to doplnit, pojď, Vajzi!
Pojďte ven!
Kde jsi to? Ale mám i zpátky! Pojďme zpátky! Když zpracujíš, tak ho třeba metr od sebe. Ale víš, že ho doběhnu, víš, že mě to doběhnu. Víš, že ho třeba? Malý je mu táta. To je to jo, je mu 30. To je mu 30. Ale dobře, se koukal, jestli. To je matka. Kamo, viděl jsi to, kde ten zpěk mu zatáje, co jste tady? No bo, kde ho? Andrea! Pojď do pílaj, není tam nikdo není! Vidíš, je tady dost? Mluvte! Vracíme se, Hadrale! Jedete, jo? No, všichni vole, a ty to nechci. Oh, ne. A takhle potom pro nás, a to je někdo. No, a on to co to bylo za chlapa? Ale já mi prostě jsem u toho parku s tím a jenom radím, co bylo o tom, to Odro. No. Kdy hrajete? Co? Já to už nevíkám možná. Dobře, pojď! Já budu hrát na černu. A ty veď futbol. Já budu hrát záložně. Na černu. Thank you.
sedmější. Pojďte za nima, pojď, Majo! Ferry! Tady pojď lajnou! To je dobrý bol. Se běž mu blíž! Páska musí ledit k dresu. Jo. Ty paši, víš, že jim páska musí ledit k dresu. Tady, vole. No. No.